Krásný dobrý den, zdravím všechny diváky Skutečného života, vítám vás u dalšího pokračování, tentokrát a poprvé z nového studia. Mým dnešním hostem je Ondra Bezucha, tě zdravím, Ondro, ahoj. Ahoj. Jak seš ready na dnešek? No, nevím, jestli jsem na to připravený, ale už jsem pár čili papriček v životě měl, tak snad mi do čeho jdu. Jo, a máš rád pár lidí všeobecně? Rád mám takový ostřejší jídla. Ale uvidíme, co nás jako překvapí. Čeká a nevíme. Říká, že to je nejpálivější čip na světě. No? Co vidíš? Jsem taky hodně zvědavý. Já jsem říkal už několikrát, že vlastně u mě takový jako vrchol pálivosti je křídelka z KFCčka, anebo kuře po sečovánsku od Číňanů. To je takový jako můj vrchol. A všeobecně já jsem hodně citlivý. Záleží, jaký termín použijete, že jo? Když řeknu hypersenzitivní, tak to zní jako super spirituálně, že jo? Přecitlivě, ale je zase takový jako o ničem. Ale já jsem hodně citlivý na všechno. Na teploty vody, vůbec na nějaký energie, případně na tohle i na jídla, no. Takže se na tohle zvědavý. Pořídili jsme si pro jistotu 3 balení. Je to teda Hot Chip Challenge, měla by to být skutečně nejpálivější brambůrek na světě. Kdyby to nefungovalo. No, kdyby náhodou, tak si můžeme přidat, jako, kdyby toho bylo málo. Je to vlastně jako výzva, zaručí prej nezapomenutelný zážitek. Já teda můžu říct, já jsem to ještě nerozbaloval, nevím vůbec, co v tom je. Nechal jsem si to originál, nebo jsem si tady odlepil ty nálepky, ještě jsem dovnitř vůbec nekoukal. Ale překvapilo mě, co se tady psalo, kde to bylo. Aha. Kde to bylo? Jo. Můžete na několik minut zažít ztrátu hlasu, rozostřený zrak, potíže s dechem a další příznaky. A taky obrovskou žízeň. Prý to má být nezapomenutelný zážitek. Těší se? Takovýhle zážitky mám i radši. Jo, ty nezapomenutelný. Ty ale většinou bývají v nějakém extrému, že? Ať už v tom pozitivním, tak bohužel i v tom negativním. No. A jak se říká, že nemusí být pozitivní, musí být intenzivní. To je pravda. Já si myslím, že tady o intenzitu asi nebude jako nouze. No. Tak uvidíme, hele, vem si svoji krabičku schválně, mrkneme teda dovnitř, co tam máme za překvápko. Jak to vypadá? Už jenom jako je pozitivní, že to má tvrdý rakve, jestli jste si všimli, to mě zaujalo hned. Jako. Že to jsou takový ty znamení, že tady lítá ta noční můra a tak. Hele, ty seš angličkinář. Nějaký poslední slova? Jako fakt, jo. Tak to je hezký, děkujeme. Hot Chip Challenge dostaneš. Dostaneš samolepku. Aha, a nějaký kód. To je asi sleva do krematoria pak. Ono je tam nějaká soutěž, že tam probíhá, že se u toho natočíš, ale je to na jejich stránkách. Jasný. Nálepčičku. Hezký. Tady je asi ta dobrůdka. Ty vole, jako rukavička tam mě taky jako ve mně nevyvolává moc, jako víš, jako... Já si myslím, že to je hlavně kvůli tomu, aby si nečeval do voka potom, víš. Nebo když tě bude pálit druhý den, tak bych ti mohl pomoct. Jo, jako... No. Víš, jako víš, že vrát pálení, když vrát ten zbytek. Jak co jsi měl třeba nejpálivějšího ve svém životě? Ale my jsme si dělali, já jsem dělal srandu a teď si myslím, že to přesně karmicky dostanu zpátky, tak já jsem měl doma takový pálivý čili papričky, to byly malinký sušený, vypadalo tak rozinky. A já jsem s tím často dělal pranky třeba v práci, jo, že jsem to třeba někomu nasypal do pití nebo něco takového. Si myslím, že dneska se to všechno vrátí, jako takhle karmicky. Jo, karmicky. Až teď si to uvědomuji. To jsem byl ještě v tom období toho úplného kreténa, ale tohle bylo asi jako nejvíc, no, kdy skutečně to pálilo fakt hodně moc. Taková chili karma prostě. Třeba existuje něco takového, jenom v tom pálivém světě. Možný to je, tyjo. Čeho se obáváš třeba jako nejvíc? Obávám se to, že se tady poblivu. Fakt, ale my kýbel nemáme, tyjo, kdyby náhodou, ale to snad uvidíme v průběhu. Ne, náhodou... spíš se jako bojím, že mě to bude pro nás ještě tak třeba až do večera, že mi budu třeba nějaký zažívací potíže. Toho se taky bojím. Ale vždycky, když jsem měl nějakou zkušenost s papričkama a takhle, tak to většinou trvalo do půl hodiny a pak už to dalo vydržet. Tak nějak. Půl hodiny, jo. Ty brý, a co jsi měl teda nejpálivějšího? Papričku, nevím to už, co to bylo, myslím, že to byla nějaká taková ta žlutá, hodně zakroucená, nevím, jestli to je ta moruga nebo co. Jsem měl u kamaráda, který si ji sám vypěstoval. A tady v tom by mělo být teda vlastně co? Karolina Reaper, že jo? Což jo. By měla být ta nejpálivější paprička na světě a Moruga Scorpio. To zní obojí, to zní moc hezky. To přivětivě to zní. Já mám asi největší obavu opravdu jakoby z toho, z těch následků. Jako. Ani ne to pálení prvotní, protože já mám asi výhodu nebo nevýhodu, já vlastně vůbec nevím, do čeho jdu. Já jsem nikdy nic jakoby extrémně pálivýho, takhle jako v nějakých už jako extrémech, vlastně neměl. Takže výhodu v tom, že vlastně částečně z toho vůbec nemám strach, protože vůbec nevím vlastně, jakoby, co mě čeká. Na druhou stranu určitě takový ty obavy, možná přesně z těch následujících věcí. Jo, jakože, hele,
pálení druhý den známe všichni. Mm. To není nic příjemného, tak tady předpokládám, že to asi možná to malý, bude jiný level. To malý množství nemuselo by to být tak hrozný, ale to se necháme překvapit. No. Zítra. A co jsem teda čet, to bylo včera nebo předevčírem, říkám, tak jako nenechám to na náhodě a podívám se něco, co o tom jako píšou konzumenti, co tohle měli za sebou. A jako fakt psali za prvý nějaký nespecifikovatelný jako bolesti břicha nebo žaludku. Údajně se tam docela shodovali v tom, že to je jako když ti leze vetřel z břicha. Hmm. Nevím, kde převzali tuhle zkušenost, jo, že to s tím měli jako jak srovnávat, jaký to je, když si kdy klube vetřelec. Ale tohle bylo první, pak tam bylo teda nějaký jako až horečky, možná až téměř jako vize, jako že opravdu fakt jako divně vidíš. Já se jako věřím tomu, že to ta bolesti spustí i nějaký vlastně halucinace třeba, vidíme. Hele, to bude třeba dobrý video, jo, teď já začnu blbě vidět a napadnu tě třeba, víš, že ti budu vidět nějaký brouka nebo ty mě, vole. Ty vole, dobrý. Pořídili jsme si mlíko, co jsem teda zkoušel, nebo co jsem čert, tak to je vlastně jako asi jediný způsob mléčné výrobky, že by to měli nějakým způsobem, prej nějak oddělujou receptory bolesti od něčeho. Jo, to prej dělá údajně mlíko. Nic jiného na to ve skutečnosti prej vůbec jako nepomáhá. Máš prostě smůlu. Je pravda, že když jsi třeba v indické restauraci, tak ti tam dají klímek s takovým tím jejich jogurtem a že to pomáhá. No. To je pravda. Většinou, když je to fakt nějaký vindalů nebo něco hodně pálí, tak vycucneš prostě za tři sousta a pak už máš prostě smůlu. Hmm, takže tohle jsem se o tom dočet, mlíko by bylo jediný. U tebe ještě zajímavý, že ty vlastně mlíko už se odnaučil vlastně. Já jsem ho vysadil úplně, no. Hodně mi to jako pomohlo. Usnadnilo mi to život dost, řekněme. Tak doufám, že jako největší problémy nebudou s tím mlíkem, že budou fakt spojený s tou papričkou. Už jsem si loknul, abych to zkusil. A v pohodě. A jako teď takový jinak. A to můžeš rovnou říct, to je taková zajímavost, protože o mlíku se málo ví, že ono to není úplně pro každého ideální. Že? Já třeba konkrétně mlíko vůbec nepiju. Jo, tohle je vlastně, já nevím, po jaký době, kdy se mlíka napiju nebo si ho dám, normálně ho prostě nekupuju, partnerka třeba do nějakého kafe nebo takhle, ale já ho nepiju. Takže pro mě to taky bude možná taková jako novinka, snad to nevyvolá nějakou alergickou reakci, ale jsem s mlíkem někdy problémy neměl. Já jsem pil mlíko odmala asi a v naší rodině se to pilo normálně, prostě do kafe, do kaka, do všeho možného, vařilo se z toho. A já jsem odmala bojoval s alergiemi na různé věci, ne jako nikdy na mlíko, ale prostě na kočky, na prach, na různé věci. A co jsem přestal to mlíko pít, co jsem to zkusil, tak jsem od tyhle alergie všechny přišel. Super. A to nejsi první ani poslední člověk, který jako sdílí jaký tyhle zkušenosti, že opravdu jako vysadili jenom v uvozovkách to mlíko a vyřešilo to spoustu problémů. Ale jako furt jim síry, furt jim jogurty, jo, a kysaný, české mlíko. Kysaný, tyhlem, to se od mlíko. Nahradili jsme to mandlovým mlíkem. A to je dobrý. Domácí třeba, když se uděláš to i doma. To jsem neskoušel ještě. Jako. To je super, to jsem dělal. To je jednoduchý kokos a mandle jsem dával dohromady. Jenom mixér, voda, pak to přes pátínko vlastně jako předsedíš, hotovo. To je super věc, tyjo. Protože ty mlíka nejsou úplně levný. Já jsem si jednu dobu taky kupoval takový ty, že jo, kupíš, no, ty bio a podobně. Jako zprofanovanější značky a pak je jako méně známý a jako pohybuje se tam cena od 40 do 80 korun za litr. Prej se ta paprička nedá sežrat celá. Někdo tam psal, jako říkal, že se dá tak jako ochutnat a že to je peklo, ale celý, že neumím si prej představit, že by jí snědli jako celou. No ale challenge je v tom sníst si celou, že jo. Já si myslím, že když to rozdělíš na dvě polknutí nebo na dvě prostě. To možná ještě horší podle mě. Já že? Si myslím, že to bude horší. No. Tady už to prostě jako máš v sobě, už neuděláš prostě vůbec nic. A třeba to prostě nepůjde jinak. No, vidíme. Já mám plán takový, že se to strčím do huby, rozkoušu to a budu doufat, že si nerozkoušu jazyk. Máš nějaký plán, připravil jsi se na to. Jako. Připravil jsem se na to jenom tak, že jsem si koupil pálivou pizzu a doufal jsem, že mě to trošku jako připraví. No, to vidíme. No. Tyhle, tohle jako opravdu je epic. Protože určitě jako tím, že to jíš pravidelně pálí věci, tak jako ztratíš nějakou jako ne odpor, ale jako, že necítíš to tak moc bolestivě třeba. Takže si zvykáš na to. Na to zvykáš. No, tak to já mám blbý, no. Já jsem uvažoval o tom, že bych se nějak připravil i že bych to nějak jako v úzovkách jako čítnul, ale říkal jsem si, že podvádět nebudu. Že jako bych si opláš pod vodu třeba. To ne, tohle mě jako nenapadlo. To mě napadlo až teď, jako, že jsem mohl něco takový udělat. A tak ty vidíš, že to je originál zabalený, že jo, samozřejmě. A to by nebylo ono. Spíš mi napadlo, že právě bych začal s nějakým tréninkem předtím, ale my jsme tak jako nevěděli vlastně, kdy to budeme točit, že ono se na to konkrétně připravit u ní úplně nedalo. A myslel jsem si, že bych si třeba na internetu našel, jestli se na to můžeš nějak připravit, jo. A jediný, co jsem se jako dočet, tak je se dobře najíst, jo. Ať potom ty bolesti toho břicha nebo takhle, ať jsou ideálně co nejmenší třeba, no. Tak to je vlastně tak jediný. Tak jsi říkal, že jsi měl špagety, já jsem měl řízek, tak to no. Uvidíme, co bude mít menší, větší následky. Já nevím, tyjo, napadá ti ještě něco k tomu, k mlíku, k pálivosti nebo takhle, co bychom pozdíleli?
Já se nevyznám v té stupnici, ani nevím, počím, jak se jí jako nazývá, ale vím, že tam jsou jako různý... Ty šů nebo ší nebo že jo, něco takovýho. No, něco takovýho. Nechci tady zase šířit něco, to není pravda. Abych to nevařil z vody. Tady ani není napsaný, jakou to má jako nějakou... Jo, to je asi u těch jednotlivých papriček, že jo? Tam je to, já vím, že to je od 10 000 až po nějaký 1,5 milionu a něco takovýho. Tam je ten, to záleží ten obsah toho kapsajcínu, nebo jak si jo, kapsajcínu, no. Nejvíc. Ono to má tu stupnici právě. Myslím, že ší nebo šů určitě nějakou pálivost, nějaký takový něco podobný. Vždycky dokončí až pepřovým sprejem vlastně. To ti člověče ani nevím, to jestli je jako horší. Dostal jsi někdy pepřákem? Nějaký demonstraci třeba nebo něče? To určitě, mnohokrát. Ale nejhorší, co jsem zažil, tak jsme si dělali hec jako s kamarádem, když jsme kasr asi našli, nebo si ho koupili. A já nevím, co mi to napadlo, ale já jsem si zacpal obě oči a chtěl jsem si ho nechat nastříkat prostě na ty dlaně. Jako jestli to bude fungovat, když budu mít ty oči zakrytý. To je úplně debilní nápad, jo. Tak já možná opravdu jako, že cítíš, že ho teče po těch rukou, opravdu to tam jako vypadá poctivě. A pak samozřejmě, co si vůbec neuvědomíš, taková kokotina, tak otevřeš ty oči a úplně a fakt si je protřeš, a fakt jsem to udělal a trpěl jsem teda hodně, no. Jinak taková ta klasika, já nevím vlastně, jestli to bude i u tohohle, tak to, že se opravdu až jako rozkašleš, opravdu jako dávíš, to mají efekt některý tyhle slzný plyny, pak takový ty lepší ty od těch policajtů a tohle, to jsem se něco nadýchal, no. Na nějakých demonstracích a podobně. Co ty, pepřáček, zažil jsi někdy dávku? Asi jednou jedinkrát ve škole, když to někdo vystříkal do výtahu, vůbec nevím, kdo to byl. Taková klasika. My, když jsme byli hodně hajzlové a to, že jsme byli pořádní, tak tohle jsme si hráli v Praze, že jsme vzali kasr a v metru jsme vlezli do jedných dveří, proběhli jsme celým vagónem se zapnutým tím kasrem a vběhli jsme do toho druhého vagónu. Takže tam se vlastně zavřelo, my byli v tom bezpečném, kde to nebylo, koukali jsme na ty lidi, jak se tam dusejí. Takže další karma, znova je to tady, tady to máte zpátky, jestli někdy vás pálili oči v metru zhruba před 20 lety, tak je možný, že jsem to měl na starosti a tak se mi můžete pomstít a užít si, jak budeme trpět my. Tak jo, koukneme na to asi ne, jak to vypadá. Rest in peace, to je co, prosím tě, to je odpočívej v pokoji. Odpočívej v pokoji. Poslední slova nějaká máš tady. Odpočívej v míru, doslovný příklad. Tak, myslel jsem, že je zelená, ale není zelená. Kopádně. To je takovýhle. Ty vole. Jako vůně, taková jako příjemná. To vypadá jak nějaká houba, ty vole, jak bramůrek. A ještě vypadá, když to je skoro plesnivý. Tam toho nebude málo, kamaráde, asi čo? Čo? No, vidíme. Jako vypadá to dost na vymáchaný v tom. Takže jsem to šáhnul tou druhou rukou. Tak jako jo, to je dobrý nápad. Že mě napadne si to šáhnout do oka později. A vůně nějakou má to? Štípe to v nose nebo takhle třeba? Štípe to v nose. Není to hezky. Hezky? No. Tak jako paprikově. Já to ale cítím. Já to cítím v tom vzduchu. Štípe to, opravdu to no? Cítím. Hm. No, a mě to ještě neštípe teda. Ne, jo, teda už. Já jsi říkal, jsi citlivější. Jsi teda přecitlivý, ale jo. Ne, hypersenzitivní. A já mám takovou hezkou, ty máš takovou jeblou, nemáš menší. No, možná byla trošku rozkřáplá, ale... Nemáš tam vevnitř zbytek, vole, vyndej si to. No, já tě tady vysypu na stůl, ale pak si na něj tady nesedí. No, podívej! Oh, to jsem doufal, že se to... Posypej si to pěkně, no, vole. Jistě. Musí být se všem všudy. Pěkně to kořeníčko. No, já tady nemám nic, vole. Já ti dám tady kousek světla. Ne, já mám kořeníčka dost, ale já mám zase potřebuji, mám trošku světlejší teda. Mm-hmm. Ty máš jako hodně pekelně temnou teda jako. To je skvělé. I na druhé straně mám takovou jako světlejší. Yeah. Tak, no dej si, ještě tady máš hromadečku, vole. Tak jo. Ať není pochyb, tyjo. Tak dám jí teda celou? Jseš odhodlaný jako k tomu? Nechci dávat na dvakrát tuhle věc. No a to nechci dávat vůbec, po. A tak tu kameru vypni, kašlem. Jako fakt to cítím, bez legrace. Fakt je to štípe v nose. Jako šimrá, cítím prostě, že tady není něco v pořádku. Tak já udělám line z toho, takhle. Hele, tyjo, to by byla ale jiná challenge, co? Rozdrtit tý a dát si čáru toho. No, tak třeba na další video. Myslíš? Ale ještě tady máme jednu. Jo, tak. Takže kdyby náhodou, tak... Nebo vás, jestli chcete, přijďte za šňupaci morugu, nebo co to je za hrůzu. Tak já nevím, jsi ready? Ne. Takže to ještě prodloužíme. Já to budu bokecávat klidně další hodinu, hele. Myslím, že lidi se přišli podívat na to, jak tady trpíme. To už si stejně každý přetočil, až na to, kdy to stačí do. Jo, to je pravda, takže vlastně video začíná až teď. No, ještě ne, ještě to nemáme v hubě.
To bude ten nejsledovanější čas. Máš na tom YouTube nějak nově, že tam je teďka jako čára, je vidíš nejčastější přehrávaný úsek a takhle. To vůbec nevím, to. Ale vím, že se na tom objevuje, když já koukám na ostatní YouTube. Já na svůj nekoukám, takže ani nevím, jestli to tam mám, ale dělá to YouTube automaticky, nebo já to tam nedávám, nebo mi to nenabízí. Každý z druhé straně přijde, že nějaká jako taková méně paliva. Já mám světlo oproti tobě, ty máš opravdu fakt jako kurevsky černou. Jako. Potom, jakože, ještě ji tam asi přisypali trošku. Nic. Nebo se připálila třeba, no, co já nevím. To možná. Nic, tak jdeme do toho. Tak jo, no. Jdeme na to peklo. Tak ale, ať nám to neublíží. Na zdraví. Ty vole, ale jako jede to hned. Jede to hned, no. Čekal jsem, že to bude mít chvilku. Říkal bych pořádně rozkousat, víš? Co to zapaluje trošku. Ty vole, pálí to hodně. Ty vole, pálí to hodně moc. Jsem to spolknul a úplně přesně vím, kde je teď. Rozjíždí se to, co? To jako myslím, že to bude ještě horší, jo. No zatím to stoupá hůl. Se zbavím ty rukavice. Do prdele. Jako bych měl zapalovač v hubě. Zupé se mi jako, úplně se bojím dýchat, že to jako vdechnu. Na tom, to jsem si teďka vzpomněl, že to je na tom to nejhorší. To dýchání. Ty vole. Mám plnou trošku slin, mám se napít nebo je to? Asi to mlíko, když už. Já si říkám, že to vydržím co nejdýl snad, ale... Co mám rosy teď? Byl blbý nápad se zasmát. Dobrý, ale... Mě pálí asi i ty slzy. Taky tě pálí huba. Ty vole. Já musím trošku aspoň... Tak to jsem nečekal, kamaráde. Teda to je... To nebude, to bolí, ty vole. Kurňa. Strašný, tohle je fakt strašný. Začou mi slzy už. To nepomáhá to oblíku, ale vůbec. Myslíš, že to ještě stoupá, nebo už je to max? Asi je. Mlíko to brzdí, ale... Ty kráso. To mlíko pomůže vždycky jak na vteřinu, ty vole. To byl debilní nápad. Je mi teplo. Je mi hrozně všechno. Ty vole. Už máš nějaký halucinace, nebo něco aspoň? Hele, změny stav vědomí určitě, jako. Tak trošku jako v prostoru jsem takový jako rozprostřetej. Ty kráso. Jaký máš odhad, jak dlouho to bude trvat? Já doufám, že moc dlouho ne. Už je to pěkně v žaludku, viď? Já vůbec nevím, člověče. Mně teda jde úplně nejvíc huba. Jazyk, no. Jazyk je peklo. To je fakt, jak když ti kdo svářičkou volé o to. Autogenem, bálí tlamu někdo. Trošku se mi motá hlava. Jo, to mě hned od začátku. Přijde mi, že mi oči všude, z nosu teče všechno. A pálí mě levý oko, jako tam mě ty slzy fakt pálej. Kej kapesník, bude. Ty kráso. Když to podržíš trochu v hubě, to mlíko, jak to je trochu lepší. Mm.
to spolkneš, tak jenom je zpátky. Ne, to je. Ale je to uleva trošku. A jenom na tu chvilinku. Dobrý, ale. Já děkuju. Já mám chuť si to mlíko najít do nějakého laboru a otevřenou hubou se do něj vrazit. Jo, já bych koupal všechno mlíko. Jo, a je to furt horší. Je vlastně už to jako stagnuje už. Pardon. Já mám pocit, že necítím jazyk vůbec, jako, si klepou tváře. Ale mám pocit, že opravdu jako ztrácím citlivost, jak mluvíme, jak debilové, že jo? To podle mě, skoro nemůžeš tím jazykem hejbat. A to mlíko, tyjo, to je svině, to máš pocit, že máš klid. A nemáš. A z těch všech meditací a z toho kamba, z toho bufa, z toho všeho jim říkají, vždycky říkají, dejchej do břicha. To mi trošku pomáhá, jako, ale... Vůbec nemám šanci se na něco soustředit takovýhle. Také. A to jsem si říkal před vysíláním, že mám podobný pocit, když jsme spolu byli na tom kambu. Taky jsme si spolu jako trpěli, že? Ne. Pomodlil ses k Bohu, jo? Ke kterýmu? Ke všem. Taky odpovědi. Dlouho jsem nic nežádal, odpověď byla pí mlíko, synu. Po co to tady máš, vole? Ne, proč mi nepomůžeš, kdo myslí, že to mlíko vymyslel? To. Já už si to nechám v hubě, prostě já už to mlíko nikdy nespolknu. No, tak to je další challenge, ne? Jak dlouho vydržíš mít mlíko v držce. Myslel jsem, že budu dělat machra, jsem si vzal Fénixe tematicky, víš, jako. Dneska vstanu z popela znovu zrozen. Já si možná troufnu, ne, chtěl jsem říct, že to nejhorší máme za sebou. Já jsem to taky pak spolknul, taky jsem to To je dobrý, jo? Já si musím... Rychlíky pomože, trochu mlíčkem. Jo, tou rukou, jak tady stěhala ten chips? Chtěl jsem si už nedolejt, ale... Takový jako jo. Motoriku zrušenou, je. Já myslím, že máme málo mlíka, kamaráde. Bez toho mlíka by to bylo hodně špatné. A mám chuť v zubech. Reálně nevím, co bych udělal, ale vím, že bych celá reálně uvažoval o tom, že si ten jazyk utrhnu a někam zahodím, co nejdál od mého těla. Bylo třeba... Nemíš to mlíko, protože o tom přemýšlím i teď. Nebo třeba škrabku, jako řekl. Flexou si ho zbrousnout, něco. Možná by to bylo méně bolesti. Určitě. V těch momentách bych se na to i vsadil. Já cítím, že se jako do něj koušu, protože jako... Fuj, běž ode mě. Tohle asi ustává.
Já už jako jsem to spolkl, ale furt se mi teda tvoří jako litry slin, furt hubě. Ty jo, tak jsi mě normálně jako mentálně připravil. Víš, jako, že jsi to spolknul a je to dobrý. Tak třeba to je v celý jenom o stavu mysli, víš co? Že jsme si jako... Ty vole, že jsme to nepoužili, ty vole. Že jsme si měli celou dobu tvářit, že to nepálí, že to je vlastně nepálivá věc. Ta paprička tady není. Teď už ne? No. Nesnaž se zamezit pálení, není to možné. Radši si uvědom, že paprička tu není. Žádná bolest neexistuje. Je to jenom iluze. Zkusíme to jako, já už jsem úplně v pohodě, ale přišlo to. Já myslím, že to nebylo nic tak hroznýho. A mohli bychom na půlku ještě tý další? Třeba, ať tady není jako navíc ještě jedna. S humorem jde všechno líp, ne? Musím říct, že asi jo, asi už se to trošku jako zlepšuje. Já si zpomínám, že když jsem měl tu papričku jako celou, jako čest. Kopne vždycky chvíle, když mluvíš, jak je to takový jako... Tak jsem, já nevím, jestli byla jako víc taková jako šťávová, taková víc jako dužinová, tak mě bolelo dejchat, jako jo. Tož mě bolí teď taky. Já to zkusím už se nenapít. Jsem mohl vyzkoušet jako různý věci, co nám to pomáhá, že já vím, že se říká mlíko. Ale Eliška nám tady dávala tu kolu, jestli chceš, můžeš to zkusit zapít kolou, co to udělá. Ale psali tam, že ty bublinky je opravdu jako, že jako... fakt blbej nápad, cokoliv no. Prdlivýho, že fakt to vystřelí ještě jako úplně kam jinam, no. Mám tady ještě vodu. Ale už jsem jako trošku schopný komunikovat. Jinak jako změny stav vědomí se fakt dostaví poměrně jako rychle, jo. Nejdřív to je jenom ta bolest. Pak vnímáš opravdu jako... Fakt, ne rozostření, ale asi jo. Jo, že jako jinak vidíš trošku, je to takový... Tě se lidi zvýší tep. Je to... Tepání prostě v hlavě, co asi... Aby byl upřímný úplně, tak musím přiznat, že jsem to čekal horší. Je to fakt masakr. Já jsem to čekal jako, delší. Je to masakr, ale myslel jsem, že opravdu jako fakt lehnu, budu zvracet něco takového. Všechno ještě jako může být, jo, ale myslel jsem, že to bude větší peklo teda. Jo, ale já se radši vždycky připravuju jako na horší. Že to je ten bod, který tě spustí v té a vlastně ten jo, tak, jo. Když si řekneš jako jo, tohle. Když se tady dočteš, upozorněme, že jako ten nejbrutálnější nájezd nastává zhruba po 15 minutách po použití. Bolí mě břicho, to teda jako jo, cítím opravdu tady fakt jako silný tlakem. Cítím, jak bych si napil nějakého alkoholu silného. Prostě, nevím, jestli to je fakt, tyjo, možná ale kámo i takový jako, no tak jsem to možná zakřik jako, trošku se mi navaluje malinko. Tak chápu, že to máš jako špatný zažívání, tak jako bez těch čili papriček, že jo. Ale tak hrozný to není. Nebo ne špatný, ale jako ne, že se hodně, musíš dát tu jednou sodu, ale blbě slyším na jedno ucho. Hodně se to teď zlepšilo, ale právě, že já měl právě dneska špagety a po kečupu to je prostě vždycky. Takže já jsem si předtím dával tu sodu, no. Nevím, jestli to je horší, lepší. Upravuje to kyseliny, vlastně by mi to mohlo pomoct třeba na ten žoulek, naopak jako, ale je tam spíš to, že mám furt tendenci ještě jako krkat třeba víc a do toho mám sobě minimálně půl litr mlíka. A myslím, že jako půl litr ještě padne, jako tohle dopiju určitě. A vždycky jsem slyšel, že... Ale dobrá by mohla být smetonová zmrzlinka. A stačit si do toho celý jazyk. Ale ten celý korun. Jo, víš, že to je i to studený, i to smetanový. A nebo ne, smetana a mlíko, to je asi na stejný princip, ne? Když mléčný pomáhají, tak smetana to je produkt, že jo? Ale jo, já myslím, že nejhorší máme za sebou. Mi krásně teplo, já myslím, že jako bychom nemuseli topit, kdyby si každý den dal jeden chips. Nemusíš topit celou zimu. Myslím, že se dávka jako mikrodizing, že jo? To máš přece jako, že se dává po malých kousíčkách. Ještě si můžeš došít pro tu hromádku, jo? Já ti nechci do toho radit, ale chtěl jsem si říct jako opatrně, jak se do toho nehrábneš fakt tou rukou, nebo něco, víš co? Asi pak umoji určitě, no, že to radši. Jako vidím, že mám na sobě to ten asi bordel. No, to si dej bacha. Šňupat to nevím, jestli to. Jako mohli bychom to udělat jako nějakou formou soutěže. Ale... A nebo do voka si sypnout. Jako. Jo. Já jsem do voka zažil, protože ty jsi taky na lakovně občas pohyboval, že jo, tak víš. Tak já jsem zažil kyselinu. Přímo jako fakt kyselinu, kterou se jako čistí pistole zatvrdlí. Jako tam... aceton, myslíš? Ne, kyselinu, opravdu kyselinu. Nic příjemného. Teda naštěstí jako nestalo se nickým zrakem, ale to byl tanec tyjo, na půl dne. No. To bylo opravdu jako hodně brutální. Tam občas proto se to, máš to mé baro s kyselinou, naléješ to vlastně jako
do velký kádě, namotáš si ty pistole stříkací vlastně na dráty a opatrně to do toho ponoříš. Jo, a necháš to tam třeba odlouho a pak to vytáhneš a to, to barva z toho komplet sleze. Takže originál kyselina. Acetoní ti stříkne do ksichtu, to zná každý, samozřejmě, ale kyselinka byla ještě jako jiný level. A naštěstí teda vidím dodnes, ale bylo to taky hodně drsný teda. Ne, v rámci pálivosti 100% nejpálivější věc, co jsem v životě nikdy pozřel, to je jako bezkonkurenčně u mě. Co ty srovnání s tou papričkou? Jako v intenzitě určitě nejpálivější, ale v tý, jako v časovém rozsahu byla horší, horší ta paprička, co jsem měl, ta oranžová. To trvalo díl, jako. Trvalo to díl. Já teda obdivuju, jestli někdo znáte, tak YouTube Mr. Kubelík Show, oni teď mají Vox TV, docela i jako všeobecně doporučuju, protože tam mají zajímavý hosty, Vávru, jo, a tak dále, zapomněl bych na spoustu lidí, myslím, že by se dali považovat až za alternativní YouTube kanál, protože ty názory jsou tam takový jako bez cenzury a mě je docela jako blízký, co se týká politiky a podobně a dění, myslím, že tam jsou lidi, co mají všechno být pohromadě a v té Kubelík Show právě má týpek, a on dávkuje právě v té pálivotisky až po tuhle svině, co tam byla, ale jako mají tu syrovou. Jako. A to jsem jako vždycky opravdu jako obdivoval, že to tam někdo dokáže vůbec jako přežít. Třeba ten Jirka Procházka, ten UFC zápasník, znáš ten náš? Znám jméno. No. Tak ten ty vole ani nemrk, kamaráde. Jo. Taky má za sebou podobnou cestu, že, čemu se věnujeme my, co se věnujeme jako těmhle věcem. A ten jako nemrk jako... Jo, dobrý. Ty vole. Takže tam jsem si přesně říkal, jako, teď mi to někam skočilo, kam nemělo. Máš to mezi zubama, jo? Třeba. Ne, já to mám, jako kdyby mi to lezlo z krku do nosu. Víš, jak máš propojený nos s krkem, tak jako by to, se to tam cpalo druhou stranou. Máš pak propojený nos s okem. Hovno, fakt, jo. No, když brečíš, tak ti vyteče vlastně slza do nosu, jo? Jo. Čiže nesmrkáš očima, ty ještě, že nikdy nebrečím. Já ho kámoši, a ten teda, než zemřel, tak to dělal poměrně často. On bohužel se s náma rozloučil takovým dost zvláštním způsobem na dnešní dobu, a to je to, že odešel sám z tohohle světa. Ty, já to neotevřu, vole. Jsem ještě klepou hokejky. Ne, ty to budeš mít, vole, nějaký, vole, s rukou ty papričky. Já jsem tady vymáchal pěkně v tom paprachu. Ne, ty jsi mi jenom ukradl, vole, tohle lepení. Přilepil jsi to ke mně, vole. Já mě se tady přilepilo na ruku. Ty jsi mě zmílil a já jsem to teď nechýlil, kde jsem neměl, vole. Slyšel to. A pálil jsem Jardu v přímém přenosu. A ten uměl, že on si strčil řetízek tenkej, stříbrnej do nosu a tak dlouho šňupal a že ho vytestal a takhle si to... Jsme dělali jako děti s takovýma těma, měl s takovou gumičku a tam byly bonbony, že jo, se to koupil, aby jsme to měli na chrku a to jsme okousali a pak jsme tu poslední tam nechali přivázenou, strčili jsme si to do nosu a... A to svý zvíjí, to je hnus. Většinou se tak někdo poblil. Špagetu jsme taky jako zkoušeli, no. Ale jako myslím, že i ucho máš vlastně to propojený, že jo? Můžeš vlastně zacpat nos. Ale propojený je všechno, já to znám třeba s tabáčkem, že jo? Tak ty taky tabáček znáš. Jo, si pokud nevím, kdo kde jsi to našel teď? Nevím, něco tam, ty vole. Já to mám furt v zubech. Jak když tam je schovaný nějaký malý hajzl. A prostě ve chvíli jako ti vyskočí a opět ti tam napadne něco v tom krku, víš? Úplně, A co jsem to říkal? Propojený, jo, tabáček, no. Tak tam kolikrát si dáš do voka nebo do ucha a už to normálně cítíš v puse, jo, nebo... Takže jasně, že to cítilo celý propojený. Já jsem, vzpomínám je na těch svých, ne, jako jak děláš očisty s tabáčkem, tak je dáváte do voka? Jo, taky no. To jsem měl jenom o tebe jednou a vím, že to bylo jako dost nepříjemný. A vlastně pak jsem si to dával ještě jednou doma, když jsme zkoušeli. Do voka to je super. Já jako preferuju do nosu. A zase, ty jo. Voko. Jakoby se mi to z toho žaludku vracelo možná prostě a pálí, přichází mě to pálit znova. A... Teď ti to nedopálilo. Rozhodně jako fakt mi hoří celý tělo jako. Jo, takový to, jako, že máš podle mě teď teplotu asi úplně někde jinde. Mě jako hlava, čelo, tak nějak jsem takový orosený z toho ještě. Ale jo, už jsem asi takový jako schopný trochu fungovat. Co se týká té pálivosti, jinak ten změný stav vědomí teda ještě se trvává teda. To jsem pořád takový jako trošku mimo. Ty a už jsem staral se. To byl dobrý nápad, viď? Ty, co to je? A myslím, že to máš ještě jako v tom, v těch trubkách. Asi jo. Já to teda fulovím těch zubů. Budem byla hasiče, nebo? Tak to je zákeřný, ty jo. kolik já jsem to zakřik dneska, víš, jako, že vlastně to dobrý, já ty. Tak počkej, tak teďka byla ta karma u toho jednoho člověka. Ne, to bylo za ty metra, vole. Já už nechci to mlíko. Ale já jsem to udělal v práci.
opakuju znova, fakt je to asi 20 let, jako jsem byl fakt kretén, to víme všichni. A jak, tak já, co já, lidi na to třeba dělali, jako když s tím to dal něco do jídla? No, to já právě řeknu, hele, tak jsem tohle měl a já jsem šel na oběd, jo, takový ten kolektivní, a tam jsi měl nalitý vlastně jako mističky s polívkama a já jsem si tu jednu vzal a než jsem si do ní šáh, tak jsem takhle tu drcenou vlastně jako rozdrol do té, takže jsem viděl, že si to vezme ten za mnou. No jo, ale frajer za mnou polívku nechtěl. Týpek za ním taky ne. A tam už byli úplně cizí lidi, tyvo. A já úplně sakra, tak ty nemůžeš jako si rychle vzít, jo. Jsem se jak jako sér, tak jsem mi koukal, kdo to má. Začal to tam jíst týpek a fakt jako, pár vřica. Ale jako bagroval statečně, dal to tam. A pak se napál dobře jednoho týpka, protože po chvíli se to rozkřikne, že jo, protože napálí v té práci všechny, že jo. A jako nějak to nepřeháníš, ale jako stačí to, jako takový to, že nevíš, co se vlastně děje. A já jsem pak udělal rozdíl, protože se to furt strkalo do jídla různě, že jo. A já jsem pak udělal rozdíl a já jsem to předseděl do vody. Já jsem dal normálně do vody, tam jsem vysypal ty papričky, nechal jsem to třeba přes noc vylouhovat, pak jsem vzal ten lakýrinský to sítko, ukradl jsem kolegovi šťávu jsem vylil a nalil jsem to tam jakoby zpátky s tou šťávou, že to vlastně mělo jako ve formě vody. A slana byla, že na tu slčinu on právě začal jíst chleba, jed, že jo, napil se tohle a pak ty. Jo, a on si myslel, že to bylo pachmitelně v tom chlebu, že jo? A furt dělal tendenci to zapíjet. Takže vlastně úplně, a on to si jak nedával úplně, ta máma, to je kráva, ne, co do toho dala úplně, tyho. To se nedá, a furt jako čím víc bylo, tak tím víc hořil, že? S chlebem vlastně nic nebylo. Tak to jsme udělali často a jednou jsem povedl dvojitej prank, že jsem, ale to bylo zase takový jako něco za něco, jo. Já jsem byl jako hajzl, ale takový jako poctivý, protože když mi někdo furt chlastá limonádu, já mu říkám, nechlastej můj kupci svojí, vole. Jo. Mám to na celý den, tak říkám, tak ještě, abys mu pak si něco nepravedl, že to obětejš kus tý limči, jo. Tak jsem tohle přesně udělal se svojí limonádou a normálně jsem měl nějaký jako vnitřní nutkání, nebo takový jako... Vedl mě ten šibalský hlas, ne ten božský, ale ten ďábelský. A normálně jsem šel do té místnosti, kterou jsem měl jakoby bokem a tam jsem vzal housku suchou, která tam náhodně prostě jakoby ležela. Vím, že čerstvá ležela a do ní jsem dal těch papriček třeba pět fakt na jedno místo, jo. A viděl mě tam ještě jeden kolega, vyšlo to úplně fantasticky. A v té místnosti ještě, to byl bonus, tak asi 20 minut na to, co jsem to připravil, tak začalo probíhat školení o bezpečnosti práce. A já jsem to nevěděl. Takže jsme vlastně jakoby seděli, my jsme byli moje venku a teď vidím, jak si jde pro to moje pití, tak to otevřel, že jo. Pff, ty jsi nebyl, no mě začal dávat. A říkám, je, to nebylo pro tebe, a běž to zajíst, vole, to ti pomůže. Vyslal jsem ho do té místnosti. Ten ale už tam do té místnosti nevešel, ten tam vlítnul, že vykop dveře, že jo, tam byl nějaký ten školitel jako, jo, hlavně na pracovišti se jednejte ukázněně a tohle, tak se tam rozrazily dveře. Ujdi, vole, ujdi, pustil plnou tu vodu, prostě jenom to stříkalo z tý pusy. No ještě ti mrtvý smíchy a pak zase šibal. A tam byl teda pohotovej kolega ještě, který viděl, že jsem to dával do tý housky. Říká, to ti nepomůže, zajez to něčím. A ani mu to jako neukázal, víš, jako. A ten se tam rozjíždí a ta houska a přísám přesně do toho místa, jak máš takový ty bouličky na tý housce. Víš, tak, jo, tak, že ta jedna, můžu, že tak ta jedna byla prostě full a přesně tam. To je příjemný pár minut. Takovýhle jako pálivý pranky jsme si jeli. No. Já jsem to potom bral jako součas nějaký zábavy, že pokud jsme jeli nějakou akci, tak jsem prostě byl vybavený lihovou fixou, protože kdo první usnul, tak toho jsem počmáral. Většinou nějaký pindoury, hákový kříže po obliče, takovýhle věci. No vždycky trest, když první usneš. A pak jsem měl často sebou pytlíček právě se sušenýma papričkama a to s tím jsem tak jako různě dochucoval a bavili jsme se. Vůbec ve mně jako ta škodolibost byla hodně aktivní, jako. Teď to vnímám třeba u dcery, má to podobně, že je taky taková tak to si užívám, no. Já bych něco řekl k tomu pálení, ale nebudu nic říkat, že když tomu něco řeknu, tak se mi to vrátí. Ale to povede, ty řekni, už je to dobrý. Já bych řekl, že teďka už je to jako po takovém pálovém jídle. Jo. Jakože... Řekněme lehce pikantní v puse. A už jsem to vyšťoural ze všech zubů, takže asi dobrý už. Vždycky to byla taková jako rozinka, ještě dobrá pálivá. Jako. A... Projekt si jako hubu jako jazykem, jako komplet. Tak jo. Teď jsem to zkusil a je to takový jako... Víš, to je tím, jak jsem vohnul ten jazyk a to jako o ty zuby trošku. Jo, volíš si vlastní jazyk, to pálí. Bych položíš špičku do zádu, že jo? Že má ta špička je prý necitlivější. Jo, jako bych tam vzadu ještě měl nějaký zbytečky. A jo, dá se říct, to jako, že jako to dočišťování, jo, karmické. Jako tak ještě občas ještě něco se tam, víš, jako vyplavé, ano, vytrpím si to. Omluvám se všem mým životním obětem. Tady vidíte v přímém přenosu, že na vlastní možná. Ale úplně vidím ty oběti. Tohle si myslíš, že to vyváží, se zkusral. Bych ti to musel asi pát do prdele celý.
Já to řeknu. Já myslím, že už to je docela v pohodě. Blec. Jo, tohle je vždycky jako jeden spouštěč, viď? Na té A je to bývá přesný, jakože tam si, jako to si jenom pomyslí. Možná i u něčeho jiného, viď? Já jsem to u té ayahuasky dokonce jako fakt podmiňoval, že mám pocit, že to ta ayahuaska dělá na schvál, že to není tvoje myšlenka. Že ti jako fakt vnukne. Mm-hmm. Takový to není tak hrozný. To je ten start. To je často, no, u LSD to bývá taky, že si řekneš, ale mě to nic nedělá. To je přesně, když už seš úplně mimo. Proto je ten dobrý fon na tom Facebooku, jak je tam ten týpek a poprvý životě mochomurky, poprvý životě lisohlávky a hned mám sračku, ty. Ještě, že nemám halucinace. Ještě, že mám halucinace, já jsem doma na záchodě. A sere tam na náměstí. Tam na náměstí, jo, jo, to je hodně podobně, jak ví, to mě to nic nedělá a už seš jiný na tom náměstí vlastně ve skutečnosti, palona, jo. Tak co? Jak bychom to shrnuli? Přežít se to dá. Dá se to přežít, je to poměrně krátký, dá se to. Je to, myslím, možná, je to intenzivní, ale jde to. Co je do té dílky, tak já bych to asi řekl, že to jde do té intenzity, že to je asi hodně brutus, jako fakt. Já jsem se tam musel chvíli jako smát, já prostě se směju, když tepím, nevím proč. Jo. Tam to asi nějaký blok. Což přichouš, no. A teď mám toho Jokera, že jo, to sedí na toho šeška. Když jsi prostě fakt na hranici šílenství, jak většinou spustíš smích. Jo, a to máme jako v takových vypjatých situacích, kde vlastně stojím nad propastí, mám skočit do vody. Ale já můžu poprosit Milišku, přineseš nám tu kolu? Já bych to schválně vyzkoušel, Eli, prosím. No, nebo vodku rovnou třeba. Jako jsem taky slyšel, že na to buď od některých lidí jsem slyšel, že to pomáhá, a některých, že úplně na hovno. Takže to podle mě to říkají ty, že to pomáhá, že tě chtějí prostě. Četl jsem to tam, prej, je to mýtus, že alkohol je ti úplně k ničemu. A ne, jako není horší třeba. Ne, je to k ničemu, prej. Jako, no. Ale záleží asi které, jo. Když o sebe kopneš fakt panáka něčeho jako tvrdýho. Nevím. Jo, možná na tu dezinfekci, jako děkujeme. Ale určitě mlíko super. Bez mlíka by to bylo mnohem horší. To je záchranná brzda. Upřímně si neumím představit, že bych to bez toho mlíka opravdu jako dokázal. Já nevím, co bych dělal. Asi opravdu bych fakt šel na tu zem, kolena, nějakým, ty vole. To jsem teda myslel, že budu dělat i s mlíkem, ale... To je výhoda. Prosím vás, dneska to nikdo nesponzoruje, jo? Ani Coca-Cola, ani Bonny mléko. Ani chipsy. Ne, je to skvělý. Jo, pomáhá to. A je to v pohodě. Slyším ty bublinky. Je to v pohodě. Je to v pohodě. Je to podezíravé, je to fakt dobrý. Já jsem realista, vole. To není nic podezíravostí. Já jsem hypersenzitivní, že vnímám tvoji narůstající bohatstvo, tak co to na mě hraješ? Ne, je to dobrý. Tyhle, že jsi to fakt vypil. Ne, myslím, že nedal bych si určitě. To ne. Nedal bych si ji předtím, jako to by bylo určitě. Já nemám chuť moc, jako. Ty cítíš chuť? To bylo naposled, co jsme dneska něco ochutnali, kamaráde. Nebylo to tak hrozný. Já je to perlivý, no, ale. Ale chuť necítím, jako. Jako protože vím, že jak má chutnat, tak jako vím, že. Ne, to chutná úplně jinak. To vůbec nemá chuť koli. No já cítím jenom, že to je sladký, jako nic jiného, ale chuť jako takovou to nemá specifickou. Tak možná se nám teď eliminovali chuť jenom sladký, slaný, kyselý. A hořký. Hořký. Ano, tak. Tečka. A zbytek máme. Takže já spolu budeme zase někam najít, jaký to je hořký. Hořký. Slaný. Jiný nevím už. Jinak díky, Aro, fajn video. Od té doby jsem si už nic nedal, nebo dál, ale vlastně to bylo zbytečný. No, spodil jsem se pěkně, to teda jen co je pravda. Tohle už je teď v pohodě, asi v té fázi, kdy opravdu to jako najíždí. Jinak doporučuju, tahle sranda mě vyšla asi na 600, myslím, nebo 500, a to jsem kupoval 3 balení, protože ono bylo jedno a 3 byly nějak jako zvýhodněný, tak si myslím, že na takovou nějakou jako legraci, zkoušet to někde z hecu nebo takhle. Určitě bych nevymýšlel blbosky navíc, jo, šňupání někam s očima, nebo to fakt nejeli, to opravdu, to si myslím, že je skutečně o zdraví. Dokonce tam i lidi nějaký psali, že to jako, jo, ať už nemocný srdce, nebo takhle, že to asi není úplně sranda. Na tom obalu napsaný, jo. No. Takže nejde. Jako, pokud jste zdravotně ready, tak si myslím, že to dáte úplně jako, no v pohodě, jako my, no, vydržíš to prostě, jo, tak jako co jinýho máš dělat. Tohle jako výhoda, že jako to stejně nevypneš prostě, jako no, musíš vydržet, tak. Jako, nic jiného ti nezbyde. Ale dá se to. V podstatě to jenom sníš a chvilku trpíš. Ale to je zajímavá challenge určitě. No, kdybyste schválně diváci měli nějakou jinou, horší než tady. Pálivější. Protože určitě nám někdo napíše, tohle je prd. Jo, to je jasné. Jo, tohle je hnedka ten první komentář. No, na co si to hrajete, to nic není. Jestli to je nejpálivější na světě nebo ne, to taky netušíme, že jo, ale...
Ta paprika určitě, jo. Nevím, máš napsané, že je nejpálivější? Ne, je to ochuceno nejpálivější papričkou na světě a já jsem nikdy nenašel, že by se prodávali jiný takhle pálivý chipsy vysloveně jako v podstatě jako ve formě challenge, takže by to mělo být. A jestli jsem ještě dobře koukal na jejich stránky, jak si normálně tohle můžeš koupit pitlík. Mhm. Jako normálně klasický od bramburku prostě. Tohle to udělám, určitě. Že máš je dneska k telce. To něco bych zopnul. Nemáš tam ty bramburky, bych se jim tak přikusoval. To je právě pro nějaký neoblíbený hosty třeba má prostě ideální věc, jo. To je dost dobrý nápad, jo. A my spolu jezdíme často do kina, ale že bychom si do kina vzali bramburky prostě místo popcornu výjimečně. A teď tam vydrž být potichu, nerušit film, jo. No, ty jo. Já ani nevím, jestli jako existuje něco jako nejpálivější paprička na světě, protože každá farma se tím jako se snaží předhánět určitě. Jasně. Tady se na to asi tolik nehrajem, ale vím, tady jdou taky vypěstovat pálivé papričky. A z té chuti jsem ale fakt nervózní. Jako. No, jsme si spálili prostě ty chuťový míky, že se to obnoví určitě. Určitě? No. To tam už nikdo nepsal. Nenávratně poškozuje se nic. Tady je... stále ti to neodradilo, to jsme nečetli asi. Obrovská žízeň, několik minut ztrátu hlasu. Hlas nás jsme nestratili, ale bylo to takový, jako, že se k ní moc nechce mluvit, nebo to deformuje určitě, že jo. No, máš tak rozkousaný jazyk, že nemůžeš mluvit. Ne, to ne, určitě, nebylo to jako tak strašný. Říká se, že po některých papričkách jako taky, že necítíš tolik, že cítíš jenom tu bolest na jazyku, že si ho prostě rozkoušeš. Fakt jo. Na nějakých festivalech třeba takhle, že to tam je docela častý. No, jinak doporučuji dnes večer nějaký intimnosti s partnerkou, kdyby náhodou. To. Myslím, že by to byl dobrý nápad, co? Kdyby si chtěla myslet, taky partnerka něco měla. No, já myslím, já zkusím dát pusu, až pojedeme. Dobře, já jsem šel. Do větší. Já jsem víc underground v těch představách třeba. To by asi bylo taky hodně nepříjemný, co? Ono si myslím, že stačí, to jsem taky zažil asi ohledně toho kastru, jako, že se jdeš třeba jako vyčůrat jenom, si myslím, a zapomeneš na to, že ty se máš nějak poznamenaný něčím. A to si myslím, že je taky dost nepříjemná záležitost. Já si je pořádně umyju pak. Já jsem měl sice tu rukavici, ale na tom stole tady šahám, určitě, no. Takže jsem si je musím pak celý umýt, vyhodit, spálit ten stůl a podobně. No. Já většinou chodím nahej tady a tady často sedávám nahej. Tady to mám moje oblíbené místečko právě. Bych na to měl pála prdílka. Jo, tak já tě tady připravím potom, jenom že si přesně nasednout věncem. Hot chip challenge. Tak tady máš pořádnou challenge, kamaráde. Místo se sedí na mrkvi, sedím na paprice. Ale taky mám takový jako respekt z těch vole rukou. No, já se držím úplně od obličeje s nima. Já nevím, teď bych řekl, že to je fakt v pohodě. Teď už to je v pohodě. Ten změněný stav jako oslabuje, už pálení už v podstatě téměř necítím teda nic. Jsme tam nevstali z toho, z křesla, většinou to je taky s chlastem, že si říká, že dobrý, pak vstaneš. To zkus? Jak vždycky začne první. Já jsem Beran, já vždycky musím začínat první. Já jsem Bake, no, já tě budu následovat. Jo, asi dobrý. Jo, v pohodě. Dobře, já zůstanu sedět radši. Radši zůstanu sedět. Musím uchodit ty svoje kapesníky posmrkaný. Tak jo, země dobrý. Jo, super. Tak kdybyste se diváci s námi pobavili dneska, tak se nestýkte, klidně nám tam napište nějakou jinou challenge nebo něco, co by vás bavilo. Budeme rádi trpět. Určitě, já se moc těším, něco samozřejmě budeme točit s Veronikou. Mám vytipovaný i takhle jako kamarády na různý, jakoby, ke komu by se co nejvíc hodilo. Tady mám spojení s tím jídlem, my spolu prostě, když spolu někam jedeme, tak často jedeme na nějaký dobrý teď jídlo. Většinou jsme spolu jezdívali na něco, a u toho jsme si dali jídlo, teďka jezdíme spíše na jídlo, u toho něco podnikneme. Takže to mám s tebou takhle jakoby spojený. Doufám a těším se, někteří diváci mi dokonce slíbili, že mi pošlou i ze zahraničí právě ochutnávky nějakých různých potravin a něco podobného. Na to se těším, čeká nás ta švédská svině, jak ono se to jmenuje? Švédský stůl? Ne, ty jsi to věděla, Míšu, jak ono se to jmenuje, ta ryba. Vy jste říkala dobře, Sulstroming, jo, něco takovýho. Solstroming. Ta nejsmradlavější ryba na světě. Tak to budeme mít taky spolu, na to se moc těším. Báječný, to bude taky tady ve studiu. Určitě ne. No,
Hele, moc děkuju všem za pozornost, díky za vaši podporu, děkuju, že jste se zúčastnili, doufám, že jste se jí pobavili, kdo mě nemá rád, tak si to užil, určitě věřím, kdo nemá rád Ondru, nevím, proč byste neměli být rádi Ondru, ale můžete si to užít čistě jenom jako masochisky, jako já. A uspokojili jsme vnitřní tyrany, pokud byste chtěli, a opravdu byste vás napadla nějaká kvádle, ne přímo challenge, já nemám moc rád tady to, ale nějaká výzva. My do toho určitě půjdeme, žádnou radost neskazíme, mě to bavilo, to je hlavně, jo, to točím, to je prostě zábava. Tak a děkuju všem, kdo se tady rozhodli poslat mi třeba nějaký potraviny z nějaký zajímavý země. Zatím tady nic nepřišlo, to nezůstane jenom u slibu a opravdu i něco přijde. Tak to by bylo nějaký další ochutnávky. To je prostě ten starý kompot, to mám už 30 let, celá si ho sežere. Jo, to je ten, to je mega soustrum, nebo co to je. To je, ale, to je soustrum, ale z Ruska, vole. Tak jo, tak bude mě tady dneska všechno. Děkuju tobě, že jsi účastnil. Děkuju vám všem, že jste sledovali. Snad se vám to líbilo. Někde se krásně a brzy zase na viděnou. Ahoj. Okay.